Vole, to nic není. Musíš to dát do toho batohu. Sakra, běh ti tam. Ty vole. Jo. No podívej. Krištenský, ty seš takovej vůl! Co pak nevidíš, že to je komický převlek? Já se s ním týden šiju a on to do mě našije. Kretén! Už je po něm. Do prčic. Jak seš na tom? No asi, kurva. Zdravím jde do říti, ale nekrvácím. Byl asi nějaký šok. Že trefil do vesty. Už se zvedá. Ještě on země ještě střílí, vole, to už je prkoupa. A bundu si mi zničil, vole. Warbelt zničený, vole. Ty vole, jeden výstřel. Baťoch zničený. Fakt, jo? No. Ty věcí, vole, si na mě zničil dočista. Mě budou vypadávat věci z baťohu. Tak tady v toho vrtulníku je batoh. Opotřebený polník.